Krkonoše to nejsou jenom krásné horské hřebeny. Ke zdejším horám patří samozřejmě taky člověk, který tady v honbě za rudou vykopal mimo jiné i takovéhle štoly. Zdar, nekal jsem se zase les. Jo, můžu. To asi se zvukovat, že se tady nehodí to. No a taky tady člověk na hranicích postavil víc jak stovku takovýhlech bunkrů. No jo, bunkr dobrý, to jo, těch tady je spousta, ale já bych se chtěl podívat na kapličku. Je jich tady taky několik, ale jedna je obzvláště krásná. A už ji vidím. To je krásná kaplička, ale ona to není jen tak nějaká kaplička, ale takzvaná ochranná kaple. A ta sloužila zejména jako útulna a úkryt pro lidi, kteří pracovali na místních loukách. Postavili před přesně 150 lety místní hospodář Franz. Zajímavý na tom je, že ten les, kterým jsem právě teď přišel, tady v té době vůbec nebyl. Krátka, Krkonoše nejsou jenom hory, ale taky člověk.